Nacházíme se mezi Kutnou Horou a Kolínem a dnes vám představím exkluzivní pozemek na prodej. Jmenuji se Kateřina Jechová a vítám vás v Červených Pečkách. Jsme v domkové zástavbě v jižní části obce v ulici Sadová, kde nabízím tento parádní pozemek. Stavební pozemek o výměře téměř 4,5 tisíce metrů čtverečních je územním plánem rozdělen na dvě části. Jižní část, tedy ta za mnou, je určena k výstavbě rodinného domu bez nutnosti studie. Severní část je určena taktéž k zastavění, ale je již podmíněna studií. Severní část pozemku je tedy vhodná pro využití jako velká zahrada nebo jako investice na možnou budoucí spekulaci. V jižní části pozemku si můžete postavit bydlení dle svých vlastních představ, a to o maximálně 2 podlažích plus podkroví a zastavěnosti maximálně 250 metrů čtverečních. Pozemek je přístupný po obecní komunikaci a na hranici se nachází veškeré inženýrské sítě. Voda, plyn, elektřina i kanalizace. Červené Pečky jsou skvělou volbou pro ty, co chtějí bydlet v klidné lokalitě, ale mít veškerou občanskou vybavenost na dosah ruky. Je tu mateřská i základní škola, praktický lékař, zubař, pošta, obchody s potravinami, dětská i psí hřiště, zámek, různá sportoviště, hospoda a spoustu krásných míst nejen procházkám. Veškerou občanskou vybavenost pak najdete v 5 kilometrů vzdáleném Kolíně nebo Kutné Hoře. Pokud vás nabídka pozemku zaujala, ozvěte se mi a ráda vám sdělím více informací.